Fotografie nebo interpretací slovo ironie můžeme nahradit slovem parodie, to znamená napodobení, ale i přehánění zveličování nebo jiných rysů a charakteristik. Jak budete vidět, tak jsem zveličovala a přeháněla, svědčí tento objekt. A vlastně od počátečního obrazu bude ironie pouze lehká až po závěrečný svatý hře. Když svatý hře pauzury vždycky přesněla, tak vlastně na mým svatém hře nic není. Ironie také je, že nejsem typ, který by dělal hudnou barvou a proto právě změny zironizované předměty jsou dělané hudnou barvou. Další nápadně využívající dílo můžete vidět i ironii samo o sobě. Ve čtvrtém ročníku nevím, jak se píše konzorní. Vzniklo to úplnou náhodou, kdy vlastně na obor nejsme sami a každý tady chtěl mít svoje zátiší a je tady spousta hadových roků, kteří vlačí své zátiší a tak jsem byla nucena se na svůj vlastní ceduli, aby to, co je tady, je, že je jenom pouze moje. Takže proto ve spěchu jsem napsala pravolení a měla to děvčata nepřistavili, tak vůbec neměla povědět, že tam jsem pravolení. Poslední obraz, který můžete vidět, tak ten je naprosto naplněn, protože je to velký formát, největší formát, kde je velký prázdný stůl a bylo vystavováno opak je to schválně a to vlastně absolutně díla. Děkuji za pozornost. To jsou vlastně díla, které předcházely, kdy vlastně vidíte, že tady jsem měnila pouze barvu, tady jsem měnila velikost a ten objekt vyšel vlastně na základě toho, kdy já jsem nejdříve malovala a až potom se to vytvořilo, protože on je mladší ze stran, světlejší z vrchu a úplně nejlepší to teda část můžu. To je první nebo druhá? To je první, druhá, pak následovala třetí, čtvrtá a poslední vlastně zlatý řek. To je první. Takový jako trošku naivní projevy, je velice nízký, zdá se mi, že to možná, že v řadě detailů se na tom stole rovnou, jako celý tak to dělali. Když technický reálný dom, musí vyrovnat to, co musí vidět, teda nejsou technický reálný, ale jaksi domýšlení. Jako asi chápu, že i ve výstavních sítích, i v katalozích, i v dějinách umění se potkáte se spoustou věcí, které za 10, 20, 50 let možná nebudou. Tak jak se vyčistilo v 19. století, tak se vyčistí v 20. století a budeme se tím možná, kdybychom se to dožili, tak bychom se divili, co všechno vlastně z toho vypadne, tak jako v době, kdy tady začínala ta národovecká nebo ten historikus a když museli malovat ale historickou malbu, tak co z toho dneska se zachovalo a co z toho je. Já osobně si myslím, že bych spíš bych bral věci, které dostanou i zároveň nebo zároveň. Tohle to asi nezvládne člověk. Tohle to vám dostane. Jenom ještě bych jsem pak vydávala, už jsem nevzala krabici, ale nevzala, já jsem pak jako celý víkend budeme letovat, takže jakože... Ještě něco mám podávat. Víkend mám opravdu zároveň. Víkend mám opravdu zároveň. Nic, ale teď se dostávám k tomu, se na ten těžko nás nějak... Jinak máte hezký botičky, máte pěkný outfit. Ty jsou máte nějaké zlaté řepky, ano. Tak a možná je mohl být i ten vlastní před, teda Tak třeba Kája vlastně jste slyšeli, tak Kája malovala školy, vlastně
hmyzu a i strom na učenicích, takže my tak jako celkově vyladili ke své ptaci. Tak to je. Máme ještě někoho? Ne, to je